Vítám všechny u mě na chatařském kanále a dneska bude opět po delší době sušení masa, čili video z kuchyně. Uděláme si výbornou hovězí sušenou klobásu s česnekem a zeleným pepřem. Takže nezapomeňte kdykoliv v průběhu videa dát like, zvýšíte tím jeho bonitu a doporučíte ho ke shlédnutí ostatním. A také si nezapomeňte dát odběry a zvoneček u mého kanálu, aby vám neutekla další videa. Tak a jdeme na to. Jelikož se jedná o klobásu hovězí, takže použiju hovězí maso. Použiju na to libové hovězí maso, ořez z falešné svíčkové. Dále na vytvoření krásné struktury na řezu použiju vepřové sádlo syrové a pro ještě zjemnění chuti, protože hovězí maso má opravdu takovou hodně výraznou chuť, tak pro to zjemnění té chuti použiju vepřový bok. Já se na svém kanále zabývám chatařením a chalupařením a k tomu samozřejmě patří různé formy konzervování potravin, jo, protože trvanlivé potraviny na chatě to je v podstatě velmi důležité. Protože právě sušení masa patří k těm jednoduchým formám konzervování, není to vůbec nic složitého, tak to hojně využívám. Vyrábím hodně slaninu, ať už třeba z vepřového boku, což je italská pancetta, můžete vidět tady nahoře, tak taky vyrábím guanciale, což je vepřový lalok. Ten se nehodí moc jíst zastudená, to je taková ta slanina pod vajíčka, jo, pod maso, pod houby, jo, taky můžete vidět tady nahoře. Toto jsou moje nejoblíbenější výrobky a sníme toho opravdu hodně. Takovou zajímavou alternativou k sušenému masu v kuse jsou potom výrobky jako klobásy, salámy a podobně, které můžou být vícedruhové, čili více druhů masa, různě jinak kořeněné, mají jinou strukturu a tak dále, jo, jsou prostě úplně jiné, jsou dobré, je to úplně perfektní, takže proč si to taky nevyrobit, že jo, když je to tak jednoduché. Maso nakrájím na takové menší kousky a připravím si solící směs. Ta solící směs tu připravuju ze soli, trochy cukru a přidávám dusitan sodný. Já tady mám kilo masa a na to kilo masa přidávám 50 mg, tady vidíte, kolik to je. Takové malinkaté množství pár krystálků. Jako, jo. Množství té solící směsi jsem si vypočítal tak, aby vlastně po vyschnutí toho výrobku dosahoval hmotnostní poměr soli 2 až 2,5 % soli z celkové hmotnosti. Jo? Čili nejdříve jsem samozřejmě zvážil všechno to maso, odpočítal jsem asi tak 30 % vody, co je v mase a co vyschne, jo, čili celková hmotnost se sníží o 30 % a potom teda napočítám nějakých 2 až 2,5 % soli. Jo. Přidám ještě asi tak 5 gramů cukru a ten dusitan. Perfektně to vmasíruju do toho masa a nechám chviličku uležet. Maso nechávám stát tak dlouho, aby se rozpustila všechna ta sůl a cukr a to maso pěkně nacuclo. No a potom přistoupím k mletí. Jo. Nejdříve melu maso hovězí. Melu ho na nejmenší šajbu, to je 3 mm, protože menší k tomu strojku nemám. To proto, protože vlastně to libové hovězí maso bude tvořit spojku pro ty hrubší kusy, což bude to maso vepřové. Jo? Ten buček a sádlo se bude mlít na šajbu číslo 8
To zase protože větší šajbu než 8 mm nemám. Jo? Takže kdybych měl třeba 10, tak to pomelu klidně i na 10. Protože čím větší ty kusy jsou, tak tím hezčí je ta kresba, to je klobásy na řezu. Takže to tmavé, pěkné, červené hovězí maso, jemně mleté, vytvoří spojku a v té spojce budou ty kousky toho tuku a toho bučku pěkně vidět, když se ta klobása rozkrojí. Tak maso je připravené na to, aby se z něho vyrobila ta spojka. To je velmi jednoduchá věc, prostě do toho hovězího masa teďka v tuto chvíli přimíchám koření. Jak jsem říkal dříve, toto je česneková klobása se zeleným pepřem, takže přidám čerstvý česnek, tento krásně provoní. A dále přidávám zelený pepř z nálevu. Perfektně to promíchám a prohnětu tak, aby to hovězí maso začalo tak trošičku lepit. Jo? Nesmí se ale zahřát od té ruky moc, jo? Aby se to potom nerozpadalo, ale aby to drželo hezky pohromadě. No, po chvíli hnětení té spojky přidávám hrubě mleté vepřové maso, vepřový bok a ten špek. Tady už s tím hnětením se musí opatrně, v podstatě se jedná jenom o to, aby se to promíchalo, protože jakmile to budeme dlouho mačkat rukama, tak se ten tuk začne rozpouštět, celé se to začne natahovat a bude z toho kaše. Jo? Takže opatrně s tím, pouze zamíchat studené vepřové maso do té hovězí spojky a pečlivě to vlastně jako jenom promíchat, nic víc. Nechat odstát a vychladit, jo, protože takto už je to připravené na plnění. Připravenou a vychlazenou masovou směs plním do umělého kolagenového střívka. Toto kolagenové střívko jsem použil protože jsem neměl žádné jiné tenčí než standardní vepřové. Jo, takže to byl nejjednodušší způsob. I když na druhou stranu doporučit to moc nemůžu, nevím, jestli jsem to udělal špatně, ale to střívko se při sušení odlepuje od masa, vzniká tam mezera a to by tam být nemělo. Takže příště použiju nějaké jiné tenčí vepřové nebo možná skopové, nevím jaké, ale každopádně přírodní. K plnění jsem zde použil strojek, nicméně já jsem to zmiňoval už ve videu tady nahoře o grilovacích klobásách, že ten strojek není dobrý na to plnění klobás, zvláště pokud tam jsou v těch klobásách takovéto hrubší kousky a chcete, aby byly takové hezké. Pokud by to bylo jemně mleté maso, tak prosím klidně, ale tak to ne, jako jo, na tady tyhle klobásy se ten strojek vůbec nehodí. Klobásy plním tak, aby ve střívku nebyl vzduch. Jo. Naplněné klobásy potom ještě propíchám bublinky, aby utekl vzduch ven, protože ty vzduchové bublinky jsou malé vzduchové kapsy a to nedělá tomu masu dobře, protože tam můžou vznikat plísně, jelikož tam neproudí žádný vzduch, je tam pořád ten stejný, takže to tam začne plesnivět a to fakt jako není dobře. Tak a to je v podstatě z celého procesu výroby úplně všechno. Teďka už se klobásy jenom pověsí, při pokojové teplotě je nechám uschnout asi tak týden a dám je do ledničky. V ledničce potom už dále dozrávají. Jíst je začínám ve chvíli, kdy klobásy ztratí nejméně 20% hmotnosti. Běžně ještě dosychají v té ledničce a ty poslední už jsou ještě suší a ztratí klidně třeba i 30% hmotnosti. Tak přátelé, to je pro dnešek úplně všechno. Já se s váma loučím, děkuji vám všem moc za pozornost, nezapomeňte si kliknout odběry a mějte se všichni moc hezky. Ahoj.